KMK Zubr Přerov, nováček dorostenecké fotbalové divize, vedený čerstvým držitelem ceny Josefa Masopusta Karlem Joslem, se o uplynulém víkendu podruhé představil na domácí půdě. V sobotu ráno vyzvali Uničov nejprve starší dorostenci, na něž hned po skončení zápasu tradičně navázali dorostenci mladší. Podobně jako v dosavadním průběhu sezony se znovu ukázal rozdíl kvality mezi oběma kategoriemi, kdy si hráči do 19 let vedou mnohem lépe než jejich o dva roky mladší kolegové. Starší dorostenci si totiž s papírově lepším soupeřem zejména díky dobrému druhému poločasu poradili poměrem 3-1. S jedním zápasem k dobru na své tabulkové sousedy se tak posunuli na 7. příčku. Mladší dorost však po celý zápas tahal za kratší konec provazu a podlehl nakonec 1-4. I nadále se tedy se 3 body drží na poslední 15. příčce. Doma se Zubři představí v sobotu 16. dubna 2 duely s Novým Jičínem.